Martin, výborné. Za ním o 1 000. Ne, dokonce Tom ho vyrovnal. Aha. Tak, to jsem si všiml až teď. Takže, top 3. What? No, super, to asi momentálně nic nezachrání, protože jsme všichni nevěděli. Od do příště si musíme ještě. 5 červených světel nám zaslo a odstartovala se velká cena Japonska. První je furt stále Jakub Jakubova, za ním Tom. Vzadu už se to proměňuje pozice, Jakub Jakubov se probá na druhou pozici. Do první zatáčky vyjíždí Tom na první pozici a vzadu tam už nám někdo vyjíždí ztratě. Momentálně Tom se stále drží svou první pozici, někdo tam vyjíždí ztratě. Asi to vypadalo na plexiskla a vypadá to. A tam se nám někdo roztočil a kontakt. Tady plexiskos nám mezi tím vyjel ztratě a vzadu byl kontakt mezi Powerballem, Super CZ a Cajzlem. Tak to je velice velká smůla tady na Suzuce na dešti. Tady vzadu nám jsou souboje, ale Davida Vaculík Braník má tady Williams už se tady jsou souboje o druhou pozici a to nakonec získává Hazy Hunter. Mezi tím vzadu máme to výměnu pozic mezi Super CZ a Cajzlem. Pokud za Supra CZ jede EAIčko, teď mě nevím. Každopádně vepředu stále souboje o druhou pozici mezi Hazy Hunterem a Jakubem. Tady v této zatáčce za nima čeká ale Braník Smaha, oblíbenec našich diváků a tady s Mikem Hazy Hunter vyjíždí mimo trať a propadá se tak o 2 pozice. Tak to je pro něj nepříjemné v téhle zatáčce. Každopádně nemusí se bát, určitě to stihne dohnat. A uvidíme. Nevypadá to, že ztratil nějak vyloženě moc. Tady je Smaha, tihle dva rivalové v podstatě. Už na ně ztrácí Hazy Hunter 5,5 sekund. Stále navyšujou. Tihle dva jestli na něj, ale Hazy Huntera mezi tím dojíždí. Tady kontakt! Zrovna když jsem přepnul na jinou kameru, nevím kdo za to mohl, ale asi bych typl na Braníka Smahu, nejsem si jistý. Každopádně vypadá to, že oba dva jezdci jsou v pořádku a asi to jejich vůz nějak neovlivnilo. Tady určitě bude souboj o 6. pozici mezi Tomíkem a Plexisklem. A Tomík vypadá to, že si uhlídá 6. pozici, ale nebude to mít lehké tady na téhle rovince. No a vypadá to, že tady ne... Dobrý. Myslím si, že tady bude kontakt mezi tím Plexisklem vyjíždí mimo trať a velká smůla pro něj. Každopádně oba dva oholí život. Mezi tím ale na finálové rovince máme souboj mezi Haasem a Ferrari. Takže to není souboj, jsem se spletl. Tomík nám vyjíždí ztratě a ví překrucuje se mu vůz a je tu smyk a využívá tím pádem toho mezi tím Plexiskou 6. Využil této situace. Mezi tím zadu tam vypadá, že Powerball se nám asi roztočil, ale tady Mišák, no tady to měl velice těsně na kontakt s Plexisklem. A tady Tomík se nám tam vzadu roztočil a jdeme pod safety car, mezi tím Powerball má za accident track limit na 10 sekund penalizaci a Tomík se nám tam vzadu roztočil a odchází nám tak z dnešního závodu. No, tak, no, souboj a no, jsem v prdě. Tady overtake mezi Jakubem Jakubovem a Braník Smaha tam vzadu zajíždí a Plexiskos přišel o 2 pozice. Každopádně pojďme se vrátit k tomu, kvůli čemu tady jsme. A to souboj mezi Jakubem Jakubovem a Braníkem Smahou. Braník Smaha tam se to snaží do písku a tady už je asi konec. Tady už je asi rozhodnuto o výherci z velké ceny Japonska.
Jaj, jak byla velká škoda, velikánská škoda. Na to měl dneska, ale jak Braník Smaha dneska zaslouženě a vypadá to, že se stane třetím výhercem TFL League. Tady mezi tím výměna pozic, zvyšou pozici a tady to taky bude ještě zajímavé. Do posledního kola, mezi tím se Braník Smaha už si to pomalu blíží k virtuálnímu titulu Japonsko, pohár z Japonska. Každopádně Braník Smaha, jedna zatáčka ho dělí od první pozice. Přízeň velké ceny Japonska a vypadá to, že je to tam. Braník Smaha oficiálně. Každopádně tady zase bude souboj, ale mezi dalším Mercedesem a Aston Martinem. A Aston Martin se ujímá čtvrté pozice, ale vypadá to, že to tady ještě bude souboj o čtvrtou pozici. Powerball se ujímá čtvrté pozice, nakonec David Vatsulík, ale vypadá to, že asi nic. Pozor s vítězem. No, já nemám bohužel propojen Discord, takže bohužel nic. Každopádně musel bych zapínat třetí stream a to už se mi fakt nechce na mobilu. A David Vatsulík čtvrtá pozice. Teoreticky přežil, kdyby ho šlo. No uvidím, asi nechám schválně ještě zapustit. Každopádně David Vatsulík čtvrtá pozice, uvidíme, jestli si to uhlídá, tady už to Powerball dává na dive bomb a kontakt! Ale pozor, stejně, vypadá to, že David Vatsulík získá čtvrtou pozici, uvidíme. A vypadá to, že je to tak, čtvrtá pozice pro Davida Vatsulíka.